Pane, hrob je otevřený. Šli jsme dál, ale tělo našeho pána bylo pryč. Cože? Pryč? Jak pryč? A ještě byli tam dva andělé. Zářili tak, jako slunce. A řekli nám, proč hledáte živého mezi mrtvými? Doopravdy. Věřte nám, je to pravda. Viděli jsme je. Kámen u vchodu je odvalený a hrob je prázdný. Petře, proč nám nevěříš?